Zdravíčko, gameři, vítejte. Vítejte, Rimworldoidi. Je následující den. Původně byl plán skočit si na oběd a potom nahrávat, ale spadl jsem do takového jídelního komatu, že jsem nevěřil, do jaký míry by to mohlo potenciálně ovlivnit můj velitelský akumen. Tak či onak, OK. Hele, OK. Oni nás oblíhali, že jo? Myslím, že to je to, co jsem čet minule. Můžu si je tady... OK, je tady někde historie. Zprávy. Dorazili prasáci z Quapic Concordu. Zdá se, že chtějí obléhat tvou kolonii a zaplavit... OK. To znamená... Máme jistý výhody a nevýhody, OK? Nevýhody... mají docela děsivý zbraně. Velká nevýhoda. Budou nás minometama dělat, dokud nebudeme úplně na trosky, OK? Výhoda. Musí ty minomety postavit. Jo. Oni si udělají nějakou malou osadičku. Čekal bych, že někde tady, nebo tady. A tam se budou snažit postavit minomety. To jim nějakou chvilku zabere. A nebude to zas tak dlouho, zas tak moc času nám to nedává, ale dává nám to nějaký čas, OK? A realisticky si myslím, že klidně by mohl dneska někdo zdechnout, OK, z našich. Protože v minulosti jsem neměl moc velký obavy, jelikož to byly ungabungové s lukem, a nebo naposledy to byly ty parchanti s odstřelovačkama, který jsme prostě zachytili tady, kde byli moc blízko na nás, na to, aby byly efektivní. Tady jsem viděl nějaký jako brokovnice, tady jsem viděl nějaký jako UMPčka, nějaký jako samopaly na krátkou střední vzdálenost, nějaký granáty, jo, vidím tady nějaký pušky, takže mají víceméně pokrytý krátký, střední i dlouhý vzdálenosti. Mírně děsivý. S tím, že... Kam půjdou? Vypadá to, že jdou dolů. Mír zjevně znemožnila osobu jménem Modpok tím, že negativně hodnotila jeho prospěšnost. Trhni si Modpoku. Fure, Zuge, Molar, Podbelly, Pojnak, Mulkomok. Tak jo, hele, to znamená, jak jsme na tom? Tombert, má bouchačku. OK, můžete si sundat ty nehoráznosti z vašich drožek, vypadá to jako klauni. Bože můj, ještě někdo? OK, Izák to má povolený, Izák je Magor, OK? Jira, Gnukfure, prosím tebe, OK? Hele, teďka. Squint má bouchačku, Sparkles má bouchačku, Isaac má klacek, Kastamos má v inventáři bouchačku. Jenom s 8 brokama. To znamená, ty máš u sebe ten revolver. Popadni do něj nějaký náboje, dobře? Jira má brokovnici, Gnukfur z nějakého důvodu tahá 2 bouchačky. OK, tvoje bude ta M14. Ne tolik nábojů, ale něco tam je. Sabot. Velká pušková munice použitá v kulometech. OK, je průrazná. Dobře, to znamená, tím bychom mohli zdemolovat ty minomety. Já nevím, jak to funguje. Já myslím, že oni se budou snažit... Oni se budou snažit nás minometovat. Ale když k ním přijdeme a začneme na ně útočit, tak hra bude jako pidip a spustí to normální útok, že se vykašlou na minometování. No dobře, hele. Vy. Všichni sem. Jo? Všichni sem. Kastamos, ten si ještě... Nápad. Kastamos, ten si ještě jde pro tu munici. Okay. Oni jdou dolů, budou stavět tady? Kam až oni jdou? Protože docela dobře by se jim minometovalo i odsaď, jo? To vypadá, že jdou až někam níž, co? Protože jsem chtěl, aby třeba Squint šla sem, udělala tš, jednou z nich nalákala a zbytek šel po nás nahoru. Nebo že by ne? OK, budou tady. Hele, to pro nás není špatný místo.
Už slyším děsivou střelbu, nikdo nebude střílet dle libosti. Sparkles, můžeš mi říct, co prosím tě děláš? Ha? Kam ženská! Kristova noho! Okej. Okay. Vypadá to na těžkou artilerii ze stříbra, těžká artilerie z ocele. Divočák, okej. Nesplí si důležitý element, nesplí si divočák je s praco lidma. Podoba je, nevím přesně, jestli tady to je molkomuk, nebo jestli tady to je molkomuk. Podoba je až děsi vyblízká. Jako nějaký brokovnice, nějaký MPčka, nějaký úzínky tady jsou. Takže dobře. Kastamu si. Prosím tě, popadz ty náboje, padej za nima, okej? Okay? Takhle. Co se potenciálních úmrtí týče, když to bude Pickle, Sparkles nebo Gnukfur, je mě to víceméně jedno, kdokoliv jiný by mě mrzel. Okej. Zatím stavěj jenom jenom pytle. Navíc na té straně, kde není naše základna z nějakého důvodu? Zatím ještě nestavím minomety, což je pro nás dobře. Isaac sem, Squint, Isaacovi ale prosím horem, Gnukfur sem, Sparkles sem, Kastamos sem, jenom prosím nikdo nechoďte spodem. Dobře. Squint, můžeš pohnout? Kristova noho, Kostilína. Ale tady se dějou velký věci, já tě tady potřebuju, Squint. Kristova noho. Jako já chápu, že máš špatnou náladu, protože cítíš mírnou bolest a se štěrčím urážky, jo, ale vítej v klubu, hele. Tak, Kastamos, vedle Izáka. Jira, má brokovnici, taky jsem. Pickle, za bariéru. Pickle má taky brokovnici, okej. Okay. Pickle, taky jsem. Okej. Tombert. Fajn. Nemá přidělenou či... Ježíši Kriste, seš uprostřed války, jsme tady na ofenzivě. Koho zajímá, že nemáš přidělenou činnost stavitel? Ty líná kosti, bože. Sparkles. Za písky, Squint. Squint je půjde vylákat, takže Squint půjde sem takhle za růžek, jo? Neúspěšná, já tě nenávidím. Já... Pokud byla někdy situace, ve který jsi neměl selhat výstavbu, je to tahle situace, Tombert. Jak daleko dostřelí Spark... Okej. Na to, že to je kulomet, dostřelí daleko. Tak jo, hele, tak se umístěte, Tombert, vykašli se na ten zbytek. Tohle nám bude snad stačit. Squint. Pojď je vyprovokovat. Okej. Molar a Zook si vyměnili pár slov o boji s pštrosy. Squint. Kdyby si sejmula Molara, nebylo by to úplně od věci. Dobře. Dobře. Okej. Okay. Zales. Pohmožděnina. Víš co? Pokud to dostaneš sovětskou bojovou puškou do trupu a máš jenom pohmožděninu, myslím, že jsi na tom dobře. Fajn, vypadá to, že po nás nejdou. Ošetři se. Pickle, můžeš se ošetřit? Ne. Kdyby Molar vykrvácel. Bionický močový měchýř. Okej, tady je někdo gamer. Tady je někdo gamer. Když mamka už má plný zuby toho, že pořád je pochcanej koberec, tak si nainstalujete močovej měchýř, abyste mohli hrát Genshin Impact nepřerušovaně. Oj. Squint. Prosím tě. On tě vyhlíží, víc, zmetek. Ne, okej. Vypadá to, že tě ztratil z dohledu. Isaacu, ty zmetku, koukej padat zpátky. Hele, on má bouchačku na krátko. Když ty půjdeš dál, tak ty bys měla být schopná střílet na ně, ale oni ne na tebe. Což znamená, že si budou muset přijít blíž, což znamená, že naši chlapci s brokovnicema budou mít lepší šance. Hele, to samý platí o Gnukfurovi. Padej sem.
Squint, potřebuji, aby si začala ale trefovat. Chápu, že máš postřelený trup, ale všichni to máme těžký, okej? Whale si vyměnila s Podbelim své názory na spojitost mezi dětskými obavami a historií. Procítě, hele, na to, že to jsou doslova svině, jo? Tak procítěná diskuze. Amnesia, stroj pro prasata Bílek. Okej, okay, Gnukfure, taky na ně začni pálit. Co jsou naše prioritní cíle? Molar je nebezpečný. Granátníci jsou, víte co? Granátníci jsou nebezpeční. Brokovníci jsou nebezpeční. Doslova, okej. Okay. Doslova všechno jsou naše prioritní cíle. Svináci z frakce Squapic Concord skončili s obléháním a zahájili přímý útok na kolonii. Okej. Okay. Důležitý. Okej. Okay. Na kolonii. Znamená to na kolonisty? Nebo to znamená na kolonii? Jestli to znamená na kolonii, tak nevím, jestli je úplně chytneme tady v naší pastě. Okej, okay, okej, vypadá to, že jdou nahoru. Squint, vzdal se. Gnukfur, mezi tím střílí na Dzuga. Dzug má antitankový granáty, paráda. Dobře. Naše brokovniční četa se připraví. Jenom prosím, nestřílejte jeden přes druhýho, jo? Okej. Okay. Squint se vzdálí, Squint je nebezpečně blízko. Zabijte prosím Dzuga dřív, než vystřelí granát. Co to je zač? Size ocele. Protitankový granát, okej. Okay. Izák běží kupředu. Vy tři se vzdalujete, jo? Gnukfur. Co má u sebe Molpok? Omračovací granát. Je tady někdo s brokovnicí? Protitankový granát. Okej, okay. Whale mě zas tak netrápí, protože má pušku na dálku, ale dokáže to nejspíš nanda dobře Gnukfurovi. Ceněte Molpoga. A... Sparkles. Sejmi Molpoga. Kasta Mozajira. Vypomůžou tady. Tombert. Mír. Dobře. Pánové. Gnukfur a spol. Potřeboval bych, abyste vypomohli. Okej, okay, Jira jde sem. Isaac. Mlátí Mír. Sparkles. Podbelly, Tombert, podbelly. Squint seš v pohodě? Squint se přikrčuje. OK, takže to znamená, že část jde na kolonisty, část jde na zbytek. Pickle, dej s Jirou, Kastamos, zůstává tady. Dobře. Vy dva, na něj. Kastamos, na něj. OK, všichni střílet lelibosti, vyhledat a zničit, OK? Ať můžou pronásledovat ty cíle. Squint a Gnukbor. Gnukfur. Prosím, můžete sejmout Molpoga, trefili jste ho, ani jste ho netrefili. Ha, plynová maska se počítá jako postih. Zrak minus 10, stravování minus 50. Takže, má masku. Sousto, maska zpátky dolů. OK, dejme tomu. Řeč minus 15. A unaví se rychlejc. Kde seš? Kde je ten zmetek? Rychlost pokles odpočinku plus 10. Argumenty proti rouškařů během covidu be like. Fajn, hele. Vy dvě. Viděl jsem přilítnout nějaký granát? Dobře. Otázka. Chceme jít po nich a nebo chceme jít po nich a doufat, že když sejmeme Mír, Rollera a Vhale, že to bude dost na to, aby se rozhodli zdekovat? OK, s Quincem, Gnukfursem, OK. O to, co se děje tady, se postará horní četa. Umlátit k smrti, Zuk, šéf, kuchař. Dobře. Teďka,
Tím pádem, nahoře to vypadá dobře, všichni jdou spodem. To znamená, měníme náš plán, dobře? Všichni sem. Jak daleko dostřelí Gnukfur? Ne tak daleko, aby sejmul tady ty hovády. Tak jdeme. Squint, to samý. Utíkejte. Jira. To jsou ty brokovnice, no. Myslím, že budeme potřebovat do budoucna rozhodně víc útočných pušek, ne, že ne? Okej. Okay. Izáku. Prosím, Izák je rychlej. Izák je rychlej. Jenže Roller má brokovnici. Okej, okay, pojď po pojnák. Ježiš, oni jsou ještě tady dole. Okej, okay, výzbroj pivo, s tím Češi Bílek. O to se nějak postaráme. Vypršel quest, hele. Rip, okej. Okay. Dobře, měněj místo, měněj stranu úderu. Molar, jakožto takový hlavní big boss, pořád nevzdává naději. Okej, okay, Jira je docela odhalená, ne, že ne? Pickle blíž. Gnukfur, sem. Squint, sem. Tombert, sem. Kastamos, sem. Protože nejspíš Roller, Whale a Mulkrok udělají vžum kolem těch šutrů, tak je tam zkusíme zastihnout. Jiro, můžeš prosím tě pálit? OK. Pickle. OK. OK, odpálili svýho granátem. Pickle, můžeš prosím tě střílet? Tombert. Ty už nemáš munici? Vole, popadni tu pistoli. Nabíjej, Kastamos. Izák. Gnukfur. Kde je Squint? Kde je Sparkles? Dobře. Kastamos, prosím, tref. To je ono. Okej, okay. Izák se schovává. Do Izáka pálí ze spodu. Jiro, prosím tě, v čem je problém? Kam běžíš? Chrlení ohně. Sviňáci z frakce Squapy Concord prchají pryč. Okej. Okay. Okej. Okay. Ne tak rychle, pánové, ne tak rychle. Ne tak rychle. Oh! OK, nečekal jsem, že se během útěku bude bránit. OK, OK, beru to zpátky. Gnukfur a Squint. Udělaj bam. Izák, oni přece jenom půjdou horem, co? Koukám, ještě jsme úplně nevyhráli. OK. Kastamos. Sem. Tombert. Sem. OK, vy tři, já potřebuji, abyste ho zlikvidovali, jo? Dobře. Isaac má pohmoženinu, protože to dostal brokem do krku. Chlapík. V skutku stavěnej trošku jinak. Fajn. Jira. Jira odmítá střílet. Je to kvůli tomuhle? OK, víte co? Tak jednoduše. Pickle. Měla bys jít z cesty. Fajn. Ajajaj. Dobře. Všichni ostatní. Pálíte na ní, jo? Dobře. Ještě se uvidíme, ty sráči. Nemyslím si, že na tebe zapomenu, Molere Barmanko. Aha, to je profese, to není příjmení. nemyslím si, že na tebe zapomenu Squug Moler Basquin Skok. Svině, 32 let, z frakce Squapy Concord. Jajajaj. OK, můžete ji prostě odkráglovat. Kristo, ano, Pickle, ty odejdi. Zachraň, Jiro. Neříkejte mě, že se k nám jde přidat ten grizzly, jo? OK.
Aha, jen běžte, cucáku, tohle není naposledy, co se vidíme, ti povědám, okej? Okay? Teďka. Squint. Palec pravý ruky, dejme tomu. Vítej v klubu. Isaac, v pohodě. Kastamos, 6 hodin. Jira, 13 hodin. Okej. Okay. Kastamos se okamžitě stabilizuje na místě. Můžeš ho stabilizovat, Tombert? Sebeošetření vypnuto. Jak to? Prioritně se ošetřit. Nepotřebujeme, aby to bylo kvalitní ošetření, jo? Jenom prostě, ať nám tady nevykrvácí. Squint na tom taky maká. Dneska máme vepřovou pečení, sebranko. Dneska si hodujeme v naší kolonii. Ještě někdo střílí, je to Sparkles? Ne? Je to ještě nějaký z těch sviňáků? Protože slyším střelbu a nemyslím, že je od nás. Jsem slepej. Ale co jsou mechanoidi? Tady je Isaac, tady je červená tečka. Ale to je kvůli hloubníčkovi, ne? Netuším, kdo střílí na koho. Ok, ale vypadá to, že to přestalo. Teďka, Kastamos se ošetřuje. Squint. Padá zpátky. Squint se ošetřuje, dobře, tak potom půjde zpátky. Gnukfur. Gnukfure, ty dorazíš všechny tady ty parchanty. Protože Kristova upocená noho. Nikoho nezajímáme, já tady ty doslovný svině nechci mezi sebou. Ale orgány. No, tady bych to neviděl nadějně, že tě otáhneme zpátky. Ok, víte co? Zajmout. A jestli to přežije tu cestu zpátky, tak dejme tomu, když ne, tak ne, ok? Když ne, tak budeme mít další vepřovou pečení. Fajn. Kastamos, jak je na tom? Aktivně neumírá. A Jira má nějaký čas. Pickle řekl Tombertovi něco o oblíbených účesech. V skutku, intelektuální debaty jsou opět vedeny. Okej. Sekirka vypadá docela stylově. Jestli po nás teďka půjde ten medvěd grizzly, tak ať si mě nepřeje. Kdo se tady posral? Okej. Dejme tomu. Nejsem překvapen. Jsem docela chtěl to UMPčko, ne, že ne? Ale máme komponenty. Ty mortary nemůžeme vzít, co? To je škoda. Co já s tím? Na nic nemáme místo, bando, to je ten problém. Jo, já koukám, že to dopadne zase takhle, jo. Že zase budeme naše skladovací zóny rozšiřovat mimo naše skladiště. Pivo, nouzový potravinový balíček. Typická debata, víte co, držím hubu. Chtěl jsem říct, typická dieta lidí na Sázavě. Dobře. Okej, okay. A vy ostatní si dělejte, co chcete, okej? Okay? Zasloužíte si aspoň nějaký částečný relax. Okej, okay. Furt chci toho hloubníčka, kde je hloubníček? Já doufám, že z té mapy neuteče, já bych ho jako fakt chtěl, on je roztomilý, okej? Okay? Ale vypadá to, že jsme nechali jednoho z frakce Squapic Concord žít. Nouzový potravinový balíčky, ale nejsou špatný. Okej, okay. Ty mrtvoly tahat nemusíme, dobře? Ty mrtvoly tady můžou zůstat. Na co ještě nemáme místo? Na nic, dobře. No, já nevím, jestli ho můžeme, já nemyslím, že ho můžeme vyrobit teďka, ale potom. Můžeme, ok, krematorium. Aby jsme se mohli lehce zbavit těch mrtvol.
Tombert klábosil s Gnukfurem o nepřátelských komicích. Jo no, Tombert. Normálně bych se jim taky smál, ale... Myči ucpala hajzl? Ale tentokrát mě dali jako zabrat, ne, že ne? OK. Kolonisté, můžou získat expertízu. Kde to bylo? OK. Buď to může být dozorce, vyjednávač, nebo proselitázor. OK, nemyslím, že chceme konvertovat někoho na svou víru. Vyjednávání a obchodování zní dobře. Vězni, jejich rekrutování a zajímání zní dobře. OK, Záku. Seš náš dozorce. Víte co, pokud má být někdo dozorce, tak někdo, kdo vypadá, jako že ho přijel traktor, není úplně špatné, jo. Přidá to takový ten intimidující faktor. Stabilizují. Když umře, tak umře. Tak jo. My jsme jí kdo jí? OK. Sparkles jí kompletně ustřelila levou paži. Naštěstí pro Tomberta potřebujeme jenom tu pravou. Bude mít prasečí ručku. OK. Žádný jídlo nedostaneš. Budeš nic, OK. Nebudu na tebe vůbec nic plejtvat. Teďka. Kristovanovo. Na co zase nemáme místo? Nouzový potravinový balíček, jako ten bych docela chtěl, abych vám pravdu řekl. Povolit vše. Jenom prosím, ne mrtvoli. Jenom prosím, ne mrtvoli, OK? Tam bych to utnul. Tak jo, to mohlo jít i hůř. Nikdo nám aktivně neumírá, takže doufám, že se zotavěj. Jera přišla taky, jo, levou paži, co? Vítej v klubu. No tak to nevím, co s tebou budeme dělat, protože ty máš jako tu brokovnici. Dovolí ti to vůbec jí použít? Dovolí. Nedovedu se ani představit jak, ale dovolí. OK. Stabilizují. A nebudeme ztrácet čas, nejspíš to nevyjde. Implantovat zubní protézu. Játra už máme. Dejte mě ledvinu. Fajn. Následovně. Kristovanoho. Je to lidé... Whale. Koho to zajímá? Riziko zroucení chápu. Musím říct, že to chápu víc než dobře. Nemám z toho radost, ale po tom, co se právě semlelo, to extrémně chápu. Zažívám prudkou bolest. Squin, nechci si ji na chvilku schrupnout? Ale. Pady chrápa do uzdravení, jo? Isaac si lehne do postele a za 2 minuty pokálí. Já upřímně potřebuju mod, co mě ukáže, kdo udělal ty podložní mísy. A pokud se někdo vykálí do postele a není to moje postavička, není to Tombert specificky, tak bude popraven na místě, OK? Tak mu bude implantována zubní protéza a potom mu vezmeme jazyk. Tak hele, jak to vypadá tady? Někdo z nových je dobrý doktor? 4. Ne. Chlapík válí, ale ne úplně v doktorství. Jako Tombert, no. Tak jo, tak to zkus. Říkám, když to nevíde, tak to nevíde. Já jí krmit nebudu, já na ní žádný jídlo neplejt vám, OK? Doslova pod člověk, doslova svině. OK, a mimochodem, Isaac, ne, Isaac odpočívá. Sparkles, prosím tě, můžeš? Žádný přívod odpadní vody, jak to? Ha? Všechny naše hajzlíky jsou takovýhle. Já jsem zničil ten odtok.
Tohle, jasně. Kde byl? Někde... OK, kde je ten odtok? To nám ty prasata dokázali nějak zničit náš odtok sraček? Já už vidím ten problém. On je tady a jelikož jsme ničili ty zdi, tak jsme s nima ničili potrubí. OK, už jsem si říkal, hele, tak to vem, přemontuj to. Kdeže máme všude trubky? No dobře, hele, tak to vem. Vem tohle. Přemontuj to sem, Kristova noho. Může to udělat, co dělal Sparkles, spí, už ne. Ty už máš hotovo, Tom Bird? Ha? Ne. A koukej makat. OK, ale víte co? Aspoň uklidní jednu část tý postele, aby to bylo sterilnější, ale už ne tu druhou. A, OK, jsem ti křivděl, chlapa. Už se do toho. Víte co, aspoň Michi nevidí, co se tady děje. Nejspíš to slyší, ale nevidí to. Samovolně se nám ochočil zajít sněžný, jo? No nazdar, chlapíku. Víš co, myslím, že pro jednou dokonce tě máme i čím krmit. Tak vítej v našich řadách, hele. Budeš omezený do mazlíčku, OK? Dostaneš jméno. Dostaneš náhodně generovaný chat GPT jméno, dobře. Daria, Flossy, Freebie, Joyce, Presto, Jasmín. Nemám pravdu, chlapci. OK. A jak nám pro... Ty vole, jako kdybych se díval do zrcadla. Jak nám probíhá tady ta hrstka zločinu proti lidskosti? Kdo má hlad? Squint. Tak se nažer! Kristova noho. OK. Sparkles. Dobře, máš jediný štěstí. Už jsem chtěl říct, co děláš, proč je ještě ten hajzl spanej. Lombard. Už ani nevím, co operujeme, ale vím, že to chci. Dobře. Hej! Ledvina! Let's go. Na to, jak zraněná byla, víte co? Dejme tomu. Tady nekončíme, mimochodem, jo. Jsou plíce stejný? Aha, to je ledvina. Když vy mu pravou... OK. když potřebujete jako transplantát plíce, můžete, když vám chybí levá plíce, může ten doktor prostě vzít něčí pravou plíci a jenom ji jako otočit? Aby jsme jako měli celý set, jo? Ale OK, vybrali jsme ledvinu. A tady to je označený jenom jako ledvina. OK. Myslím, že tady to je jedno. $890, hleme se na to. Podívej. Co jsme měli předtím? Co jsme to předtím vyklovnuli? Játra. Tak víte co, ještě plíce by nebyla od škody. Já miluju tenhle simulátor nelidských zločinů. Pravá plíce. Bam. Ještě to posunul stranou, aby mu její ledvina nepřekáčela. Já to miluju. To je taky doba, než ukradnete jednu plíci. Proč máš špatnou náladu? Unavená. Tak chrápej, bože. Jak malý mimina, fakt. Operace selhala. Víš co? Padej. Pochopitelný. OK, můžeš ji propustit? Propustit.
To by se mělo stát automaticky při jejich další interakci, že jo? Tím pádem. Nemá přidělenou činnost chůva. OK, Isaac je chůva. Dobře, no. Tak prasátko bude mít... Přestaňte sem tahat ty šutry. OK, když jsem... OK, lhal jsem. Když jsem říkal všechno kromě mrtvol, tak jsem se všechno kromě mrtvola úlomku, dobře. Hej, Mitchie, nechci se k nám přidat? Je to tady fajn, hele, jenom občas provádíme zločiny proti lidskosti. Dobře, umístěná izolačka. Jak se tomu říká? Náplast? Náplast? No zdravíčko, Squirt. Víte co? Dobrá práce, stříkači. Lacey má novýho kamaráda. Nebo kamarádku? Samice, tak to se omlouvám. To se omlouvám. Hele. Musíme zdemolovat tohle, musíme přesunout tohle a musíme máknout na těch domech, protože naše aktuální bydlící situace je bídná, ne, že ne? Není to bydlící situace, je to bídnící situace, OK? No dobře. Hlavně, že máme pivečko, co? Už to je mrtvý? OK, už to je mrtvý. Tak jo, víte co, problém se vyřešil sám. Fajn, chtěl bych zlepšit náladu vás čtyř. Víte co, to, že Isaac má nejlepší náladu, mě nepřekvapuje. S tím, jaký to je psychopatický magor. Kastamos, tam jsem mírně překvapen. Gnukfur je otrávený jídlem. Dobře mu tak, Prevítovi. Hele. To znamená. Kastamos zjeví, OK. Přestaňte mě chvilku opruzovat, vy si dělejte co chcete, dejte se dokupy, já tady mám věci, na které se musím soustředit, OK? Tady bude kostel. Eventuálně bychom chtěli hotel pro hosty. Chceme ten hotel, vole, chceme ten hotel někde tady? A domečky by byly takhle? A pokryli bychom jako to pobřeží? Protože já nemám nejmenší šajnu, abych byl upřímný, jo. Já nemám absolutně nejmenší šajnu, jak to tady chci udělat. Dobře, poslouchejte. Stavba. Může být. A. OK. Tady chceme nechat uličku. To znamená raz, dva, tři, takhle, dobře. Domky. Nechci, aby to byly jenom blbý krychle, OK? Chci, aby měli zajímavější tvar, dobře. Ale uděláme to opačně. Tenhle výřez bude ve skutečnosti takhle. Jo? To znamená, tady by byla koupelna, tady by byl dům, OK, bude to, OK. Tak trošku to bude 0 plus KK, jo, jak na to koukám. Bude to 1 plus KK, jo. Což znamená, tohle je možná moc velký. Záchod, sprcha, umyvadlo, dobře. S tím, že... Ložnice, obejvák, klidně by to mohlo být, hele, klidně by to mohlo být 2 plus KK. Tady by mohla být vstupní chodba, takže podívejte, uděláme to trošku jinak. Tady bude takhle vstupní chodba, dejte mi nějaký dveře. Takhle. Tady bude vstupní chodba, povědám. Tady bude hajzlík. Ne, tady je ložnice. Tady bude hajzlík, dobře. To není zas tak velký, ale zároveň to není tak miniaturní a ubohý jako tohle. Fajn. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, OK. OK.
8 domků takovýhlech rozměrů. Tady by mohl být hotel, ok? Vedle kostela, ať je Izák může... Ať je Izák může okamžitě konvertovat na jeho víru.